Dobrý den, opět vás tam dalšího videa. Určitě mnozí z vás zaznamenali, že ceny stavebních materiálů, ať už dřeva, vlastně čokoliv, čeho si něco vyrábí nebo staví, lezou neskutečně nahoru. Asi bych někdo čekal, že budu vyrábět nábytek z palet, ale doba je jaká je. Na jedné straně materiály zdražily, na druhé straně jsou materiály, které se vlastně vyhazují nebo posílají do kamen. Tak si uděláme dneska trošku změnu a v si něco ze zbytkového materiálu, vlastně, který by přešel v ní več a nebyl by dal si víc k ničemu. Tak jdeme na to. Určitě si řeknete, že rozbírání palety je trošku oprus. Tak jenom pro ukázku. Jedná se hlavně o výkaz palet. To je vlastně ta část tady vpravo. Je to vlastně spojený jednoduchým řebem. Uvidíte za chvilku. To rozbírání neblaková práce oproti tomu, co z toho vlastně jde udělat. Pár Vlastně prkínka se rozkočej. A teď vám ukážu, jak ty hřebíky vypadají. Jsou vlastně čistý, nejsou na konci zakroucený. Chvilku člověk stráví hlod nad v hřebíků, ale jak jsem říkal, samotný prkínko v tomhle rozměru vychází kolem 35-40 korun vlastně hobby marketu. A tady je to je za troška práce, takže za mě to taková hruza nebyla. Součástí vlastně zbytkových materiálů, který jsem podařilo sehnat, byl vlastně i tady desky. To, že to má prostě díru, je z důvodu, že jsou to desky vlastně na špulky. Je to nějaký obalový materiál. Měla deska to nějakých 18 mm. překližka Zase proč to nezdělat. Celý průběh bylo celkem snadno. Obrousit. Jak už jsem říkal, akorát prostě zůstane prostě díra. Za mě žádný problém, protože ty boky vlastně těch skříňek nebo těch komod, šuplíků, to už jedno, jak to nazveme, budou vlastně z nepohledové části a bude to vlastně časem celý zadělaný, takže díry nejsou problém, osobně to nějakým způsobem neuráží. Co se týká vnitřku, to je vlastně jediná věc, která se musela zakoupit, jsou to systémové vlastně pojezdy z IKEA. Je to vlastně součást včetně košů, to byla nejdražší položka, protože jeden ten koš, včetně pojezdu vychází na 5 kg. Jedná se o metrový koš na šířku, hloubké, kolem 50 centiáků, je 20 cm hluboký, takže je to celkem kus. Teďka si mě řekne, že mu tam dává vruty, jak už jsem říkal, je to nepohledová část a nebyl důvod se s tím dělat, prostě nebude to vidět. Tady vidíte koše, mají vepředu vlastně kolečko, takže to i samo popojede, za mě super a je to hlavně z toho důvodu, jak jsou ty komody nízký, tak aby se vlastně dolez i do zádu k samotnímu tomu koši, abyste nelezli do skřínky takhle jakoby nízkým podkroví. Předvrtat, opět dát vlastně připravný vruty, který k tomu patří. Ty perking tam byly vlastně na vytečení, vlastně rozteče, aby to bylo na obou těch stranách stejný. A boky byly připravený. Teď si ještě obkreslím vlastně rozměry střešních latí, ty byly z předloňského roku, když se dělal nějaký podkroví. Takže opět, samozřejmě zbytky to úplně nejsou, ale jsou to letě, které tady ležely a neměly už využití. To bylo vlastně o předvrtání, kterým se pak se sadilo. Tady máme kostru se šuplíkama a šlo se na zakrytí vlastně jak vršku, tak i čela samotných šuplíků. Se týče samotného záklopu, prkínka, co jste viděli, co jsem rozbíral z začátku. Samozřejmě je potřeba nakrátit, protanout hoblovkou, aby byly čistý. Teď vám ukážu tip, jakým způsobem jsem tlouštkol vlastně ty tenký prkínka na vejšku. Asi se někomu nebude líbit, ani to moc nedoporučuji, dejte si bacha. Ale vlastně v rámci té tloušky by samotný prkínko nestálo. Takže malýma cvěrkama jsem prkínka stahnul a poslal do hoblovky nebo do protahu. Bacha na to, ať si někde cinknete tím, je to, něco říct, o co neslušně, ale opravdu opatrně, prostě na tohle bacha. Teď ukážu další trik, jak si srovnat vlastně ty vrchní desky. Co těch je velký množství, mohli by vám běhat různě po stole. Udělal jsem si pravý úhel na stole, stahnul a už jenom stačilo vlastně samotný prkinka dorazit, samotný materiál vlastně dorazit, podlepit a je to napinkaný na hřebíkovačku, takže na hřebíkovaný, takhle chce na americký způsob, ale když to zaschne lepidlem, tak to pak bude bez problémů držet. Tady se odměřím, tady vám ukážu, jak je fajn mít vlastně ten úhelník, který je okoutovaný, prostě pět cintáků, a není potřeba zase vyměřovat a honit prkínka po stole nebo ten materiál, potom zbylý materiál, vlastně, který dáváte dohromady. Jak jsem říkal, hřebíčky. Máme staženo a šlo se pokračovat. Samotní šuplíky jsou vlastně lehce pod úhlem, takže jsem se nařezal přímo vlastně na ty koše takovýhle udělátka, ale to, na co vlastně se pak napinkají samotný. Ty předky, to bylo ve pravém uhlu. Z druhé se stahlo vlastně dvěma vruty a to bylo celý vlastně výmysl, aby se dalo na to přidělat ze předu vlastně krytí. Po všechno na pokosový pile opět nebyl problém. Předky těch toho materiálu jsou stažený zase frézkou nebo frézou, abych to řekl přesně, na 45 stupňů úhel, Opět vidíte, fréza a fréska, oblíbená je disciplína, to je stopková fréza a to, co držím v ruce, je fréska. Ohraňovací fréska. Co se týče zledů bylo to zase od moc jsem neplánoval, takže vlastně i ty čela, na které se dělali na ty šuplíky, tak tam zůstaly ty prkínka, to vidíte teďka svisle. Kdybych chtěl, mohl bych to odříznout a nechat vlastně jenom to, co bylo potřeba, ale nechám pro případ změny nechtěl jsem, to bylo jako bedna takže jsem vymyslel teoreticky na zlet tohle, aby to aspoň bylo trošku takový vzdušný. Šuplíky bez problému fungují, ty pojezdy za mě dostačující na to, aby to vlastně bylo v podkroví. Není potřeba dorazy a tady ty různé vychytávky, nebo za nás prostě tohle je dostačující. Vrchní část komody je zvrací, opět koš na odkládání různého vybavení nebo oblečení a to je z výroby všechno. Blížíme se pomalinku ke konci. Doufám, že se video aspoň trošku líbilo. 100% to není poslední video, kde se zabývám výrobou ze zbytkového materiálu. doufám, že to někoho zase z vás aspoň trošku někam popohnalo, popostrčilo a nebo nasměrovat správným směrem, že ne po každý je potřeba všechno strčit do kamen. Co se týče odkazů na výrobu a použití nářadí, opět odkazy vlastně pod videem. A než se rozloučit a u dalšího videa si ještě fanou, mějte se hezky.